Koukám, že na tvého panáka padají pavučiny, Jipmane. Máš pravdu, bratře Juene. Dlouho už jsem na dřevěné muži necvičil a spousty pohybů jsem zapomněl. Mohl bys mi ty ukázat sestavu na dřevěné muži? Jistě tě ji funkcilčník naučil. Sestava na dřevěném panákovi je mysterium, Wing Chun. Což pak neví, že je nemohu ukazovat. Sifu ze severu a ten srazí Jipmana jednou prořek zemi. Na, dej to svému Sifu, je tam čas a místo souboje. Co si to dovoluješ, ty hloupej burané? Já nejsem Jipmanův žák ani sluha. A vůbec, Jipmanovi problémy mě nezajímají. Však on vám to, Juk Sifu, spočítá. Co to je za mravy napadnout cizího člověka, když spí? Co proti mě máš? Vyzval jsem tě na porovnávací souboj a ty ses ani neozval. A ještě si ze mě děláš srandu. Příteli, došlo k omylu. Vyzval si Jipmana. Ne mě, ale já také cvičím, Wing Chun. Můžeš si to rozdat se mnou. Sifu, pochopil jsem. Wing Chun má jen 8 technik. Ať si Jipman toho svýho pitomýho dřevěnýho panáka strčí někam. Pitomče, to, že jsi porazil Yuklo Konga, to byla náhoda. Tvoje kung fu je na úrovni koňskýho lejna. A pořád jsi můj student a proto ti řeknu největší tajemství ve Wing Chun. Wing Chun nemá žádný techniky. A nelez už za tím Jipmanem.
Ip Man taky žádný tajemství nemá. Žádný techniky? Wing Chun nemá žádné techniky. Poté, co si léčil svůj opilecký žaludek čajem Poulej, stoupil si před dřevěného muže. Co ono se mně to vlastně v noci zdálo? Wing Chun nemá žádné techniky. Protáhl se a začal na dřevěné muže cvičit. Thank you.